Počkáme si, až traťový komisař, co zkontroloval trasu a vyčistil, bude připravený. Kameraman je na svém místě, dostávám pokyn. Závodníci jsou připravení, doufám. Takže prvního závodníka bych poprosil hudebník. Hudebníku, pojď na to. Na to. Tak, čekáme. A už máme hudebníka na dráze s Hellcatem. Nabírá rychlost. Nabírá rychlost. Už se blíží k mostu, výjíždí na most. Odraz a je na druhé straně. Máme prvního na druhé straně. Tak, poprosil bych barona Prášila. Řítí se tam golem. Aha, tak máme tady změnu. Diváci jásají, na trati je golem. S BT7 výjíždí nám pomaličku na most. Rozjetej, odraz a padá dolů. Padá dolů. Jedu. Tak na trati očekávání. Velký favorit tohohle turnaje Baron Prášil. Kde ho máme? Kolem mě letěla vlaštovka. Papírová. Jo, vítajte. A už ho máme na trati. Baron Prášil s Hellcatem rozjíždí, nabírá rychlost. Diváci jásají. Blíží se k mostu. Už je na mostě, odraz a je na druhé straně. Máme na druhé straně už dva závodníky a jsme v očekávání, kdože bude další. Zacharda. Držte huby teď. Tak, koho máme dalšího? Já jenom nechápu, jak se můžou rozčilovat nad něčím, co vůbec neexistuje. Tak už mleču. Tak máme na trati Zachardu. Zacharda je na trati. Rozjíždí se z kopce, nabírá rychlost. Blíží se nám k mostu. Už je na mostě. Odraz a je na druhé straně. Jo? Čistý skok. Udělej místo ostatní. Zacharda, běž na stranu. Tak, diváci netrpělivě vyčkávají dalšího závodníka. Už je na trati, kdo to je? Killer. Killer na trati s tankem T49, nabírá rychlost. Blíží se k mostu, diváci vstávají. Odraz a padá dolů. Kurňa! To je normálně, hele, viděli jste to, normálně z toho tanku odletí tank na křídlech. Jo, Andělíček. Andělíček. Tak, koho máme dál? Vyčkáváme. Kdo ze závodníků bude další? A už je na trati Simon 012. Ten nám jede z MP a M5 A1 Stuart. Rozjíždí se, nabírá rychlost. Blíží se k mostu, už je na mostě. Odraz a padá dolů. Kde je ani? Padá dolů. A vyčkáváme na dalšího soutěžícího. Jsme zvědaví, kdože to bude. Tak, kdo?
špatná cesta. Tak, dostáváme pokyn od režie, že tam byla špatná cesta zvolená. Nicméně čekáme dalšího závodníka. A už se nám řítí. Břeťa s PZ3 nabírá rychlost. Blíží se k mostu. A padá! Blíží se k mostu, už je na most, ale. Na most nedojel. Zasek se před mostem, takže musí pokus zopakovat. A další. Další, jste tam 3. Mezi tím, co se Břeťa dostane Už se zleva něco nahoru, řítí. tak počkáme, kdo že bude další. Kamera je připravená, očekává dalšího závodníka, který už je na cestě a je to Dietmach. Je to Dietmach, Ano, T50. rychlost 60. Blíží se, nabírá rychlost. 60 to dá. Rychlost 60. Nabírá Já měl rychlost. 65. Blíží se k mostu. Je na mostě, odraz a padá dolů. Skákal přes kabinu. Padá dolů. Uvidíme. Jsem na místě. Břeťa je připravený zopakovat svůj první pokus, kde udělal menší chybku. Tak, očekáváme, až se nám objeví. Už je na cestě. Tak Břeťa, jeho druhý pokus, PZ3 nabírá rychlost. Rychlost 64. Blíží se, 66, 67. blíží se k Musíš mostu. se prestit na kor. Blíží se k mostu, tentokrát najel správně, je na mostě, odraz a padá dolů. Tomu říkám volný pád. Tak a teď, jestli se nepletu, zbývá nám poslední závodník. 2. Ještě 2, dostávám signál od traťových komisařů, že ještě 2 tam máme. Tak kdo z nich to bude? A už je na cestě, Big Reol. Big Reol s BT7. Řítí se dolů. Nabírá rychlost. Naše kamera se ho trošičku přiblížila, aby jsme měli detailní záběr. Najíždí na most. Odraz a... Joj, čo chýbalo? Čo chýbalo? Tak a před námi je poslední závodník. Poslední závodník. Kde ho máme? Už je na trati, Damoner. Damoner a z PZ1C rozjíždí se. Zabíráme ho v detailu. Výjíždí na most. A je tam! Je tam! A dostávám teď signál od kameramana, že by si to chtěl taky vyzkoušet. Takže počkáme, až se dostane kameraman nahoru. Už se nám dostává nahoru, budete to mít hezky, živě, přímo z kabiny vozu. Je to mladý závodník, nemá ještě tolik zkušeností se skákáním. Ale my mu věříme. Tak, rozjíždíme se.
Nabíráme rychlost. Rychlost není až taková. Ale blížíme se k mostu. Všichni diváci netrpělivě koukají. Až poletíš dolů, tak mě zapnu tou kameru, jo? Ať to vidíš, ty vraky. Aj. Čo chybo?